té nahrávky uslyšíte informace o tom stropu a když budete si v těch zadních řadách, tak tam před sebou máte balkon a neuvidíte tam takhle vlastně tak. A každá půlka bude s jedním schodištěm, ale půjdete jenom po jedno patro níž neuvidíte. Na počátku 19. století toužili liberečtí občané, mimo jiné, i po vlastní divadelní scéně. Bohužel tehdejší možnosti magistrátu nedovolovaly výstavbu divadelní budovy financovat z městských peněz. Proto se nakonec o vybudování prvního divadla ve městě na úzké obdélné parcele na dnešním Sokolovském náměstí postavil klasicistní patrovou budovu otočenou průčelím do prostoru náměstí. Její exteriér byl sice zděný, interiér 1820. Do nové budovy se vešlo až 760 osob. Mimo hlediště v přízemí s místy k sezení i k stání mohli diváci představení sledovat i ze dvou galerií a větší budovy. K přípravě její výstavby byl v Liberci v letech 1872 až 1874 ustaven divadelní výbor, který se pořádáním plesů a koncertů snažil shromáždit částku jako základní vklad do divadelního stavebního fondu. Hlavním projektantem a architektem se stal Ferdinand Fellner z renomované vídeňské architektonické kanceláře Helmer a Fellner. Oba architekti již měli za sebou několik úspěšných realizací divadelních budov.